Čus lidi, já jsem u mého druhého videa a... Takže dneska tady máme vlog number 1, jelikož to první video se mělo jmenovat Random Fakty, lomeno Vigi, lomeno SK, CZ, takže mě to tam napsalo něco, že, já nevím, něco, že jsem už to natočil a prostě napsalo mi to tam nějaký unitlet, já jsem z toho hledal, co to je, já nevím vůbec, prostě nevím, co mi tam napsalo, nějaký hovatiny, ani popisek videa pořádný nebyl, takže všechno, co bylo v tamtom popisku, teď dostanete sem, možná to video i smažu, ale to se nejspíš nestane. A mimochodem, když se tu rozprávám takhle s mobilem, tak prostě lidi asi na mě koukají, že oh, what the fuck is that? Já jsem youtuber. Ne, prostě je to strašně trapný, když se na vás každý pozve. Je tady další, já se strašně stydím. Já jsem strašně stydlý člověk. A vůbec, když se na vás někdo kouká, že co to je za debilo, si pověte, že já nevím. Nic vám pověde, já to je další. Uvidíme se zatím, čau. Takže já jsem chtěl natáčet, už jsem obešel. Já jsem chtěl natáčet a oni zase přišli, no teda další, já zase nemůžu. A tak, okay. Takže asi vám to neřeknu do školy. A teď jdem ještě za jednou nejmenovanou, no, holkou a prostě, no, to všechno. Jenom, a tamhle je kamera, to tam čeká. Já jsem úplně zjel jiného rádce. Tak zatím, ouuu. Oh. Čo ty udělat, to je Miňucha. Ahoj. To je úplně. Největší chuj. To je naší České republice. Miro, řekni něco chytrýho. Krvaření s hlinou všichni rychle nakynou. To je jako. Takže je to ještě jeden můj friend, je to velice špek a hejtuje exploited, jmenuje se Piško.cz, jmenuje se Piško.cz, dejte mu odběr, nebo mu nedávejte nic. Dejte mi odběr. Jo, dejte mu odběr. Je to hodný chlapec. Míru šolinku nemlátím. Koukejte, tamhle si dává toho raního smouka, vidíte to? Ani se zatím raní smouk. No comment, prostě no comment. Mějte se, už vlastně tohle je všechno k tomuhle vlogu. Možná bude ještě part 2, takže... A jo, jsem strašně směl, protože jsme... A ty kokote! Ačkej, až to dotočím, tak tě zabiju. A mě to tak jasně...